kam zmizela? Ztratil jsem rodinu, ztratil jsem mlžný monstrum, alespoň jsem pořád suprovej. Bene, kde jsi byl? S dědou jsme se báli. Dvě slova, mlžné monstrum, dvě další slova. Co? Pospíš si a vlez dovnitř. To bylo víc než dvě. Má fakt dlouhý mlžný chapadla a velký svítící oči a Bene. Tak. A pak začalo dělat a chtělo mě sežrat. Jen klid, Bene. Co jsem tím chtěl říct je, šlápni na to. Vím, že jsi vyděšený, ale v té mlze nemůžeme jet. Budeme ji muset přečkat. Cože? Musíme se hned dostat pryč. A kam půjdeme? Není tady nic kromě mlhy, mlhy a zase mlhy. Benzínky! Hej, je tam benzínka. Někdo nám tam pomůže. Je už pozdě. Teď nás sežere. Pro pána. Velké svítící oči. Je čas otestovat dálková světla. Držte se, děti. Běžte! Je někdo uvnitř? Vypadá opuštěně. Ale někdo tady asi byl. Bojte se mlžáka. A napsali ho s dvěma A. Takže to bude ještě horší. Když tady mlha byla a už se rozpustila, je to nejlepší místo pro úkryt. Na druhé straně jsem viděla otevřené dveře. Můžeme se jimi dostat dovnitř. Fajn, půjdeme to omrknout. Jděte napřed, já se radši proměním, jen pro jistotu. Dobře, ale zkus šedou hmotu. Zkus vymyslet, jak bojovat s něčím, co nemůžeš trefit. Je z něj šokvál. Jen klid, zváknu to. Budu tu stát a nahánět strach. Bene, chtěli jsme se schovat, ne všem sdělit, kde teď jsme. Tohle neuvidí. Tudy! Ta věc prošla kolem nás. Viděli jste to? Musí se krmit energií. Tak to, abych jí nadělil bolest břicha. Ups. Vyběžte do plechovky, já mlžáka rozptýlím. Hej, mlžáku, a teď chytej! Viděl jsi, jak jsem to hodil, ne? Hádám, že asi ne. Jeď hned! Držte se! Nezastavuj! Myslím, že chce sežrat plechovku! Myslel jsem, že žere energii. Proč jde po plechovce? Baterka! Chce se proměnit na silnou elektrickou bouři! No, baterka v tomhle karavanu je docela silná. Tak, děti, pořádně se držte. Já jsem online. Jakého ufouna vybrat? Nikdo z nich mlhu nezasáhne a na trefování dost spoléhám. No tak myslí, mlha je jen hromada vodních kapek, ne? Prouďák, může přesytit mlhu z mlžáka. Bude tak moc těžký na to, aby existoval. Většině nerozumím, ale ty máš ve škole dobrý známky, takže... Dobře, mlžáku, troufáš si i na slejvák. Funguj, funguj, funguj. To je přesně ono, jsem génius. Co? Ne, já jsem génius. Vypadá to, že tu má někdo žízek. Sprch out! Výborně! Měj se, mlžáku, nějak ses nám rozplynul. Jako pára nad hrncem.